Jsem Dominik a lidi mě znají jako DJ Rockstara. Měl jsem problémy. Spoustu problémů. Proto jsem vyhledal pomoc v Neocentru. Rozhodnul jsem se jít z kůží na trh a snad vám to ukáže, že to stojí za to. Terapie je sice naprosto intimní věc, ale mě hodně pomáhá a možná by mohla pomoct i vám. Takže tohle je jedno z mých reálných sezení s terapeutkou Markétou. Dobrý den. Dobrý den, Dominiku. Tak s čím dneska přicházíte? Mám pocit, že trošku nemám pod kontrolou, nebo takhle pod kontrolou. Bavili jsme se hodně o tom, že piju hodně Red Bullů, že se snažím nějakým způsobem získávat tu energii, která už není z kokainu, která není z alkoholu, ale že mám rád pocit nějaký nebuzenosti, když jsem v práci, když hraju, abych prostě působil dobře a energicky. A je to něco, co se vám teďka nějak aktuálně děje? Nebo... Děje. Já se necítím dobře, pokud si před hraním nedám minimálně jeden Red Bull nebo dva a při tom hraní si dám další dva nebo tři. Mm-hmm. A mně se nechce si ho nedat. A zároveň slyším, že v tom vidíte nějaký riziko možná, nebo jako něco, co není úplně košer, co není úplně OK? Jo, já tam totiž vidím, hrozně mi to připomíná mě, když jsem viděl, že ten večer nebude stát za to, protože u sebe nemám balíček s kokainem. Mm-hmm. Nebo že mně se nebude dobře hrát, když sobě nebudu mít prostě pět panáků vodky jako s Red Bullama. Já cítím, že to považuji za berličku, bez který nedokážu svoji práci dělat dobře. Že nebudu tak dobrý DJ, že sice ty lidi nebudou tak dobře bavit. Ale přitom ve skutečnosti vím, že jako na tom nezáleží. Jakože už máte vyzkoušený, že to není jako nutnost, ale něco ve vás jako to vyžaduje. Ano, je to pro mě, jsem víc v klidu. Je to... Já vím, že to není správně. Nechci to měnit, ale nedokážu vám to neříct. Chci o tom mluvit. OK, tak pojďme se podívat na to, co je zatím. Jako co vlastně... Co všechno může hrát roli v tom, že se bez toho neobejdete? Protože, jako vy říkáte, já vím, že se nějak jako obejdu i bez téhle berličky, ale něco ve mně mi říká jako, wow, chceš to, potřebuješ to, bez toho to bude nějak blbě. Jako. Jo? Podíváme se na to? Dobře. Já tam vidím vlastně jako dvě roviny. A jedna je nějaká, bych to nazvala tou odbornou hantýrkou, jakoby behaviorální něco jako co nějaký jako rituál nebo něco, co mě ujišťuje v tom, že to bude dobrý. A druhá ta rovina je nějak jako látková. A dokážete se podívat na to, co teda ty Red Bully a ten rituál toho, že mám tam nachystáno, vám to všechno teda přináší? Já cítím, že mě to jako opravdu jako dodá energii, nebo že jsem já si tím nějakým způsobem jako supluju jako ten pocit, který jsem měl třeba z kokainu. Já myslím, několik fází. Jedna z věcí, proč asi o tom mluvím, je to, že já přijdu domů, mám v sobě tolik Red Bullů, že já neusnu před 7 ráno a třeba hraju do 2 a přijdu domů v 2:30. Mm-hmm. Ale ty 4 hodiny, i když si zkusím jít lehnout, tak mě ta hlava pracuje. Neusnu. Mám jako problém s usínáním. A ta druhá jako ještě strana je v tom, že mně se poslední době opravdu daří. Já jsem si vytříbil a udělal jsem si prostě soubor písniček, který hrajou nějakým způsobem za sebou, který opravdu fungují, a v tom klubu se můžu s čistým svědomím považovat za jako nejúspěšnějšího DJ. Mm-hmm.
A mě to strašně chutná, ten pocit. Dělá mi to hrozně dobře. A přijde mi, že aby se ta laťka u mě nesnižovala, tak se snažím dělat všechno pro to, abych prostě tam byl vždycky jako naplno. Samozřejmě nikdy se stane, že ten, pro mě je ten den dlouhej, nespím tolik hodin, nebo už jsem unavený, takže vím, že mi ten Red Bull pomáhá. Ale v den, kdy unavený nejsem, tak si stejně dám stejný počet jako těch Red Bullů a vypiju těch plechovek, aby to náhodou nebylo horší, to hraní, protože takhle vím, že to funguje. Že tam je vlastně nějaký strach, že přijdete o nějaký post, pozici, pocit. Jo? To úplně ne, protože já tam asi neudělám takovou chybu, která by ohrozila ten můj post, ale... Takže to není post jako vnímaný těma lidma zvenku, jako ve smyslu, že jsem DJ number one, tak o to jako nepřijdete, ale o ten svůj pocit, že jsem dost dobrý, nebo jo. Jo. Že to je vlastně jako strach z toho, že pro sebe nebudu dost dobrý. To, co ten Red Bull dělá, je, že vám dodává energii. Energie mi dodává, ale taky mě zbavuje mě z nějakého strachu prostě. Proč mě Red Bull zbavuje strachu? Proč vás Red Bull zbavuje strachu? Nebo co teda jako dělá, že jo? Vy říkáte jako v době, kdy jsem unavený, tak mě teda nějak jako nakopne. Ale nám, jakože by vám dodal nějakou extra energii, to asi nedodal. To šáhne do nějakých zásob energetických, ne? Trošku mě překopne a mně se ten pocit toho překopnutí líbí. Protože, že bych měl strach, já do toho klubu nejdu se strachem. Dělám ten rituál, že nechávám pana Stracha prostě v autě. Že mu řeknu, jak ho mám rád, že jdu nikam, kde ho nepotřebuju, že vím, že je mojí součástí. Dělám to pokaždý, jako před každým hraním. Ale ten pocit překopnutí a možná i toho, že si vlastně nemůžu dát to všechno, co tam kolem sebe vidím a nevím z jakého důvodu, ale poslední dobou se hodně dívám. Když si ten člověk objedná tu největší láhev vodky, přijdou tam ty barmanky, které mají zapálené ty prskavky prostě a tančí s tím a já se dívám na tu láhev a vím, že není ve mně nějaký nutkání jako se napít, ježišmajra, teďka si to dám, ale pocit nějakého mrzeníčka mýho zase. Jakože tam je trošku taková jako závist, že on má něco, co já nemám. Co já nemám. A líbilo by se mi to nějak. Aha. Asi by se mi to líbilo, ale nemůžu to udělat. Protože ztratím to všechno, co teďka buduju. Tak si aspoň můžu dát ty 3 Red Bully najednou. Aspoň zažít kousek toho, co zažívají oni. A zároveň, jak o tom mluvíte, tak i v těch Red Bullech jako vnímáte nějakou rizikovost. Kterou já tam teda vidím, jo. Prostě má to v sobě nějaký stimulační látky a vy jste zneužívali jako stimulanty. Co tam vidím za riziko je jednak ten stav toho jako high, který samozřejmě asi není srovnatelný s kokainem, ale někde jako může jako drnkat na podobné strunky. A druhá, ten energetický dluh, který to jako vytváří. No, já vím, že já se nějakým způsobem konejším tím, že ten dluh není tak veliký. Konejším se tím, že pokud den, jako některý den jako nepracuju, tak si prostě ten Red Bull nedám. Tím pádem je v pořádku si ho dát jako při té práci. Ale já jsem úplně stejně takhle uvažoval s kokainem. Mm. Že je v pořádku si jít koupit kokain, protože mám práci. Mm. Mm. A jsem... Asi to je nějaký volání o pomoc, nebo
je to volání o pomoc, když o tom jako mluvím s váma, protože s tím já sám nechci nic udělat. Jako, já se nepřinutím. Nepřinutím se si ho nedat. Jakože po mně chcete, abych vás přinutil si nedat to ne, Red Bulle. To ne, ale myslím, že... Upíšete si mi vlastní krví, protože jinak vás odsud nepustím. Ne. Ale přijde mi aspoň dobrý o tom s váma mluvit. Je to super. Je dobře, že to sem přinášíte. A je dobře, že na to koukáte tou optikou toho závislostního chování, který v tom určitě nějakým způsobem je. Jo. Protože vlastně ten princip toho nehospodařím se svojí energií, s nějakým odpočinkem, dobíjením baterek a výdejem energie dost dobře na to, abych fungoval bez látek, který mě jakoby nastartujou nebo rádoby mi přidají víc energie, ale používám ty látky, tak ten princip je vlastně stejný. Jo, byť ta látka je možná míň riziková, legální a tak dále, jako, takže těch rizik jako sebou nese míň, když se bavíme o Red Bullu než kokain, tak ten princip je úplně stejný a myslím si, že je dobře, že to dobře cítíte, že tohle je, tohle trošku kecám sám sobě. A já kecám sám sobě v tomhle, no. A nevím, jako té práce se nahromadilo hodně, ale nechci mít tu práci jenom jako výmluvu, ale mě to prostě dělá klidnějším. Já vím, že když ho mám, já vím, když ho mám v baťohu, tak ten výkon bude skvělej. To znamená, já hodnotím svůj výkon podle toho, kolik plechovek Red Bullu do sebe dám nebo kolik jich u sebe mám. Proč to zní tak hloupě, když to řeknou nahlas? No a co vám na tom zní hloupě? To, že jsem zase v sobě vypěstoval nějakou nedůvěru, že to zvládnu bez toho. Jak stejně, jak jsem se bál, když jsem šel poprvé hrát střízlivej. Ještě jsem si s váma domluvil terapii předtím, než jsem to udělal. Jestli budu dostatečně dobrý, jestli to zvládnu. A najednou se to prostě po těch letech jako vrací tohle. Ale plíživě. A navíc, jako kdyby se vám rozjeli dvě koleje, jo? Jako kdyby tam byl jako jeden Dominik, který ví, že je dost dobrý i bez těch berliček. A jedna kolej, kterou já bych řekla, že to je Dominik Závislák, který říká, počkej, mám všechno, mám tady jako svoje plechovky, svoje látky, ty pozbuzovadla, aby to mohlo fungovat, jo. A že jste ale jako ve dvou stopách, který se trošku, jak když se jako rozjíždějí ty lyže, jako. Tak možná teď jste jako v té chvíli, kdy si říkáte, kurně, já to potřebuji jako zase splužit, protože jinak skončím nějakým tom. A tak jste poměrně zkušený jako abstinent, jo. Co byste sám sobě doporučil? Asi překonat tu... Asi nebej tak línej a prostě to zkusit bez toho, i za cenu toho, že třeba nebudu mít tak skvělou náladu při tom hraní, nebo že to nebude tak dobrý. A nebo si to zkusit vykompenzovat nějakým jako jiným energetickým příjmem. Třeba se dobře najíst předtím. Třeba se dobře najíst, nějak se odpočinu. A ještě mi tam přijde jedna složka, a to jsou ty předměty, takový jako amulet nebo něco takového, že mi přijde, jak o tom mluvíte, tak v tom trochu slyším, že ten Red Bull tam nese tuto jako chemickou záležitost a trošku takovou tu jako magickou. Jo, ve smyslu, když mám tady ty bledě modrý plechovky v tom a v tom počtu ve svém baťohu, tak to bude dobrý. Tak jestli nenajít i nějaký jiný amulet. Jaký amulet? Nějaký nový boty, že bych si koupil? Ne,
líbí se mi ta myšlenka toho amuletu. Jak, no jako a dává líbí se vám mi to nějaký smysl, jakože, protože tam určitě je ta složka toho, jestli mám dost energie a když nemám, tak spoléhám na ten Red Bull jako na nějaký přídavný motor. Tady jako všichni víme, že v dlouhodobém efektu jako, nebo v dlouhodobém horizontu on tu energii nedodává, že jo? On vám jako fakt vyžírá ty záložní zdroje, které je pak potřeba stejně doplnit. Jo? Stejně jako to dělá kokain, pervitin a jiný stimulancia. Jo? To je jedna věc. Takže dobře se vyspat, dobře se najíst, plánovat si aktivity tak, abych jako měl energii na věci, které dělám, je určitě základ. Ale tady to... Já nechci, aby to vyznělo blbě, jo, ale to magické myšlení v sobě jako všichni nějak máme. Jo. Všichni trošku jako někdo ve větší míře, někdo v menší míře spoléháme na věci, které když to udělám nějak, tak to bude fungovat. Jo. Tak proč to nevyužít nějak jako šikovně pro nějakou svoji jistotu? A přemýšlím, že bych si teda odměnil za to, že to jako udělám bez toho. Když večer zahraju bez Red Bullu, tak si něco hezkého koupím. Nebo já chci nějakou odměnu za to, když to udělám. A to je zase tak dětinský. A na druhou stranu je to to vnitřní dítě, který tam chce, jako, chce tu jistotu vlastně před tím výstupem. Protože to veřejné vystupování je dávání se v šanci. To tak jako je. A vy jste sice říkal, že zatím strach není z toho, že byste jako neuspěl. Mně se zdálo, že ho tam trochu slyším, že to možná to není strach, ale možná je to nějaký, jako nechci o to přijít, protože mi to hodně dává. Jo. A každý máme v sobě nějaký vnitřní dítě, který chce být jako přijatý, skvělý, úspěšný, pochválený. Jo. Tak proč by to vnitřní dítě nemělo být nějak ujištěný před tím, než na tu stage leze a nějak třeba odměněný, když z ní leze. Ale hledala bych něco, co v sobě nenese tu rizikovost toho rozjetí závislostního chování. Protože to ty Red Bully obzvlášť v tomhle množství jako fakt nesou. Já neříkám, že když budete pít těch X Red Bullů, znamená to, že jako směřujete mílovými kroky k relapsu na kokainu, ale je to už nějaké jako rozjíždění závislostního chování, který stojí na nějakém užívání stimulační látky. A to si myslím, že rizikový je v vašem případě rozhodně. Takže by to závislost jako takový chapadílka, jak by to zkoušela jako jinýma cestama. Jakože v sobě máte to vnitřní dítě, který nějak jako jede tady na těchhle těch, jako, abych byl přijatý, aby mě měli rádi, abych byl dost dobrý. A pak je tam ten vnitřní teenager, který si chce užívat. A ten tam jako vlastně chapadlí dílku je přesně po těch závislostech a po těch berličkách, jak to teda udělat, aby to bylo nejjednodušší. A všichni v sobě ty jako vrstvy těch věků, co jsme si prošli, jako máme. Jenom se projevují trošku jinak nebo různě u každého. Já přemýšlím, co si ještě pozitivního si jako z toho odníst, že... Jako když půjdu jako úplně jako do hloubky, upřímně. Já cítím nějaký riziko toho, že se mi teď jako všechno daří. Já si užívám ten moment, že je to skvělý. Trošku se bojím, aby mi to zase zpátky nevlezlo do hlavy, že je to skvělý. A když to najednou nebude tak skvělý, jak je to teď, tak je to špatně. A nikdy dělám chybu. A měl bych být smutný. Ale... Já to nechci. Já potřebuju sám sebe přesvědčit, být těma nohama na zemi, že to není úplně nejlepší na světě, neznamená, že to jako není dobrý. Že budu jako smutný zase, nebo že budu někde hledat nějakou tu chybu, nějakou tu vinu. Já myslím, Dominiku, že to musíme všechno jako pořešit dneska a že jste jako ťuknul důležitý věci, které se týkají nějaký vaší sebehodnoty, který se týkají střízlivosti a udržení se ve střízlivém stavu versus nějakého úspěchu třeba nebo zažívání úspěchu a kde to jako vyvažovat. Jo. A přijde mi to jako téma, ke kterému bude fajn se vracet. Aha. A zvědomovat si ho.
A vlastně bych vás chtěla trošku zbrzdit. Jak jste říkal, že chcete všechno hned, tak trošku zbrzdit a myslím si, že jenom ta pozornost na tohle, tohle se teďka děje. Vím, že to není úplně dobrý a budu hledat cestu. Mi přijde vlastně moc fajn a nemyslím si, že je nutný teďka v 5 minutách tady jako vymyslet nějaký geniální řešení. Pojďme to chvíli sledovat, vracet se k tomu, jenom k tomu být jako pozorný a vědomý. Máte pravdu, já vám děkuju. Budu to, nebudu si jako psát, kolik jsem těch Red Bullů jako vypil, ale vzpomenu si na nás, až si dám dalšího Red Bulla v pátek. Jo, a můžete zkoušet prostě hledat jinou cestu. Tak jo. Díky. Díky za týden. Naschle. Naschle.